Vítá vás Almaty, největší město Republiky Kazachstán. A s ním také 1,5 milionu obyvatel mnoha rozličných národností, kteří se v této finanční metropoli tísní. Naznačujete, že Almaty je novodobým středoasijským Babylonem? Přesně tak. Mně ale nepřipadá, že by se ti lidé v ulicích od sebe nějak lišili. To proto, že vaše netrénované středoevropské oko rozpozná tak maximálně etnické Rusy. Ovšem velké procento obyvatel tvoří i Kyrgyzové, Ujguři, Uzbeci, Tataři, Džungaři, ale jsou tu i kavkazské národy, nebo třeba povolští Němci. A jak se sem všechny tyto národy dostaly? Většinou jsou dědictvím experimentů z éry Sovětského svazu. Kazachstán byl ideálním místem pro uklizení nepohodlných jednotlivců, ale i obyvatel celých oblastí. Počítám, že komunismu se také podařilo rozbít tradiční nomádský způsob života a obživy. Bohužel, máte pravdu. Násilné usazování a kolektivizace napáchaly nevratné škody. Jurty a kočovné pastevectví nahradila panelová výstavba a těžké strojírenství. Asi nic příjemného pro svobodné duše Kazachů. Ranní dopravní zácpy, smog a ve většině případů tlačenice v prostředcích hromadné dopravy. Cesta za nápravou bude nejspíš ještě hodně dlouhá. Příslibem pro moderní zítřky je, tak jako všude jinde, nastupující generace. V Almaty sídlí hned několik univerzit a jejich studenti nahlížejí na svou budoucnost jen optimisticky. Odeď by ne. Vystudovat, pracovat a žít v Almaty je na rozdíl od ostatních kazašských regionů v skutku terno. Ačkoliv už před několika lety Almaty ztratil výsadní pozici hlavního města, politické i obchodní elity tady investují hodně energie a peněz. A popravdě řečeno, je to znát. Almaty byl hlavním městem od prosince roku 1991, kdy Kazachstán jako poslední svazová republika vyhlásil samostatnost. Tuto událost připomíná památník nezávislosti. Vedle výjevu znázorňujících válku s Džungary v 18. století, ve kterém se kazašské kmeny sjednotily pod vůdcem Ablaj Chánem, se nachází i ústava vyvedená v bronzu. A v ní otisk ruky prvního a zatím i posledního prezidenta Nursultána Nazarbájeva. Lidé si sem přicházejí pro jeho požehnání. Třeba jako jeho jmenovec, který ke svému jménu přišel právě proto, že se narodil v den vyhlášení nezávislosti. Nejkrásnější pohledy na Almaty se naskýtají z vyhlídky na vrchu Koktobě na východním okraji města. Nelze si nevšimnout, že v zástavbě chybějí jakékoliv historické budovy. Čím to? Město se začalo budovat až v druhé polovině 19. století kolem ruské kozácké pevnosti v Jernýji. A také řada zemětřesení před 100 lety zničila spolehlivě vše, co se do té doby stihlo postavit. Hádám, že nové stavební postupy a technologie nyní dovolují stavět mrakodrapy i v této seismicky nestabilní zóně. A vypadá to, že stavební boom nemá žádného konce.
Společnosti obchodující nerostnými surovinami, kterých je v Kazachstánu hojnost, si zvou architekty z celého světa, aby jim pomohli utratit zisky z prodeje nafty a uranu za sklo, beton a železo. Město zkrátka prosperuje a věří si. Proto kandiduje i na pořádání olympijských her. První velkou zkouškou ale budou zimní asijské hry, konající se už v příštím roce. Horské lyžařské středisko Čimbulak, ukryté v pohoří Zajlíjský Alatau, pár kilometrů jižně od města, se na ony zimní asijské hry pečlivě připravuje. Jak říkal jeden z inženýrů, Vadim Fetisov, práce je tu stále dost. Zbývá totiž vybudovat celá jedna sjezdovka, včetně lanovky. A také je potřeba rozšířit poněkud zanedbanou silnici do Almaty a zbudovat tribuny a vůbec zázemí pro sportovce a novináře. Je toho zkrátka ještě moc, ale že by se to nestihlo, to si nikdo nepřipouští. A tam, kde se už dostavilo a domontovalo, probíhají zatěžkávací zkoušky. Včetně záchranných akcí a vyprošťování uvízlých návštěvníků z lanovky. Ani dřívější pýcha sovětského zimního sportu, stadion Medeu, se nevyhnul rekonstrukci. Areál jindy plný bruslařů nyní zeje prázdnotou, když tedy nepočítám houfy dělníků. Ani to však neodrazuje místní od sportovních výkonů. Raz v neděli, dva razy v neděli. Jak se svěřuje paní Naděžda? Jednou nebo dvakrát týdně si vyrazí z města s kamarádkou do hor za přírodou a za čerstvým vzduchem, skoro jako turistky. A dodává, že taková procházka umí rozproudit krev v celém těle a vyčistit smogem zanesené plíce. A to vše prý napomáhá k delšímu a zdravějšímu životu. A co mezi tím dělají jejich mužské protějšky? Budete se divit, ale také sportují, i když v poněkud jiném prostředí. Klub veteránů Ardager v parku Panfilov nabízí od jara do podzimu možnost zahrát si partii šachů. Oblíbených především senior, jak koukám. Jak praví pan Tuligien, stačí zaplatit nepatrný členský poplatek a hned je kde se scházet s kamarády. Nejsou to žádní profíci, přiznává, ale šachy jsou jejich celoživotní vášní. Kromě hry se tu ale také beseduje. Pěkně v klidu, ne jako doma s manželkami. Není nad to strávit stáří mlčky, obklopen svými dobře známými figurami. Podle pana Tuligiena však každý den jednou skončí. A večer se bohužel musí jít tak jako tak domů. To mládež se setměním teprve ožívá.